lidem. My jsme skole pouze odpotnictví, proto nečekejte kvalitu. Tam nebe každý se naší věci pásce, který bývá něco, že postoví. Tohle prýno, to je inovace, už nebudem se kamomolit. A tak právě tady zastavíme a ten příběh vám se hrajeme. Máme na to sebou vyprváta, to budete všichni čubrnět. Nezačneme, chybí už jen grilka, ale je více než důležitá. Začíná se právě velká sbírka, do klobouku se s ní počítá. Divadelní společnost táhneme od města k městu a tak už 20 nebo drobných peníz hrajeme pátorky pro politiku i poučení všech. A proto právě dnes přijeli jsme k vám, abychom si zahráli na to, jak byl kdysi kozel z vaší věže schozen. Pro názornost tu máme sebou vyplnou. Thank you.
Víme, že si připomínáme 437. výročí stavby renesanční věže kostela svatého Vavřince v Dačicích, kdy stavba byla zahájena v roce 1586, což už je opravdu nějaký ten pátek. 25. července, a tak je to psáno, na památku svatého Jakuba, který byl údajně schozen z věže v jeruzalémském chrámu, se právě konají tyto záležitosti schazování kozla z věže, a nekonají se jenom tady v Dačicích, konají se nejenom v celé České republice, ale i na západě, v západních zemích, v západní Evropy. Proč k tomu docházelo? No, trošku jsem se na to díval a zase tady píší, že pověst pravila, že kozlova smrt smila všechny hříchy, které se přítomní diváci během roku dopustili. Jestli v tuhle chvíli máme umyté ruce, tak určitě ne kvůli tomu, že jsme schodili kozla z věže, ale protože nám tady krásně a vydatně prší. Pál!